Ano, dále. Dobrý den. Dobrý den. Petr Poradce. Dobrý den, těší mě. Těší mě. Posaďte se, pane Pavle. S čím vám mohu pomoci? Tak já jsem slyšel, že se zabýváte financemi, že radíte v této oblasti a potřeboval bych pomoct s nějakým výhodným spořením. Mám nějaké prostředky ve stavebním spoření, říkal jsem si, že to trošku zefektivním. Zároveň zabezpečím děti a rodinu, takže asi nějaké rady tady v té oblasti. Dobře. Podívejme se na to, co si konkrétně platíte a potom se můžeme nějakým způsobem udat dál, abychom věděli, co doporučit. Tak, pane kliente, po tom, co jsem prošel vaše smlouvy, tak bych doporučil vlastně produkt investičního životního spoření, který vám jednak zabezpečí rodinu, pokud by se něco stalo, a díky vlastně svým výnosům budou splněny vaše cíle, co jsme si tady říkali. A je to vlastně s částkou 5 000 korun měsíčně. Můžeme vlastně na tento účel použít i prostředky z vašeho stavebního spoření. Jo, to zní zajímavé. Je tam nějaký riziko, po případě, jaké jsou vklady, jaké jsou zápory? Tak vlastně rizika tam téměř žádná nejsou. Viděl jste, že by někdy zkrachovala nějaká pojišťovna? Asi ne, že ty výnosy se pohybují okolo 7% vlastně ročně, takže je to velice zajímavé i tímto způsobem. Jo, to navíc vlastně po 2 letech, co budete spořit, si můžete libovolně ty vaše peníze vybírat. OK? Podepíšeme to mým perem nebo vaším perem? Ano, dále. Rád bych se vám, pane kliente, nejdříve představil, vlastně, co jsem schopen pro vás udělat. Pokud se vám bude líbit můj způsob práce a výsledky, tak bychom pokračovali potom dále. Jo, super. Jo? Dobře. Jaké máte zkušenosti s investováním? Určitě vůbec žádné, nemám zkušenosti s investováním. Budete vlastně svoje finance potřebovat v průběhu let, nebo je to něco na delší dobu? Tak řekněme, že se jedná o dlouhodobější investici řádu 10 let a výše. Může během této doby nastat situace, že ty prostředky potřebovat budu, ale nepočítám s tím. Dobře. Jste spíše konzervativní, nebo byste byl ochoten snést případně nějaké vyšší riziko s investicemi, pokud je zatím vyšší zisk? Tak je to, co je konzervativnější. Zdali ta investice méně třeba kolísá, v případě je to bezpečnější, je tam ten výnos jistější, tak to asi bude moje volba, to je spíše konzervativnější. Na základě toho, co jste mi o sobě řekl, tak já vám zpracuji do 2 dnů svoji nabídku, domluvíme se na dalším setkání a potom bych vám podrobněji představil, co bych doporučil v vaší situaci. Děkuji, to je super. Pane kliente, na základě informací, které jste mi sdělil na minulé schůzce, jsem pro vás připravil nabídku. Pojďme se podívat detailněji na informace ohledně této možnosti. Určitě, pojďme na to. Mohl bych se zeptat, z čeho jste zaplacen vy? Určitě můžete. Jsem zaplacen 10% ze zisku, který vám vytvoří vlastně investiční společnost. A je to konečný poplatek? Je to konečný poplatek. Jo, to zní fér. Je
Domluvme se tedy na příští schůzce, do které vlastně vám připraví nutnou administrativu vlastně k této investici. Později se budeme dále stýkat dle naší domluvy. Dobrá, díky.